Sedni! Sedni! Tak. Sedni si. Dobrý. Sedni si. Tak. Sedni si. Jo, volnil jsem teď trochu ruku, že trošičku byl volnější. Ta reakce je lepší. No. Teď já si ji vemu. Se uvolnil, uklidnil, zjistil, že vlastně nic se neděje. No. Tam jde o to, že on má špatné vzpomínky. No. Tak. Super, tak, teď to bylo pěkné. Tak se to nemůže naučit, jo? Nechte ho, trošku ho uvolněte, tak, aby on si mohl očichat. Jo, dobrý, ona mu dá najevo, že se bojí. On lehce začal trošku vrtit do cáskem. Trošku ho povolte, ještě. Tak, super. Jak přijde ze zadu, klidně ho můžete povolit. Tak povolte. Super. Tak, ještě trošku povolíme. Super. Bojící, tak si hodně, to je ono. A teď ho v tom živí, teď ho můžete hladit. Teď ho v tom můžete živit, jo? Ale už to vnímá trošičku jinak, jo? Zase lehce, jo? Má ty uši takhle jinak postavené.